Dneska vám já a můj brácha Dangles ukážeme ty nejvíc zakázané věci v Roblox Brookhavenu. Samozřejmě je to díky novému updateu a máte se na co těšit. Rozhodně nezapomeňte dát like na video, protože tohle bude banger. Jo, za 3000 lajků budete mít hnedka druhý díl a by the way, dneska vás čeká tohle extrémně divný střílecí dělo. Samozřejmě nějaký skrytý itemy, které jsou momentálně zakázaný. Potom tenhle brutální spin glitch. Jo a samozřejmě nesmím zapomenout na nitro vylepšení u auta. No a samozřejmě mnoho dalšího. Tak jo, Junglesi, doufám, že jsi připravený. Hele, společně jsme to zkoumali a je tady toho docela hodně. Jo, to teda je. Hele, nebudeme to zdržovat a hnedka se pustíme do prvního glitche, o kterým jsem mluvil, a to je samotný teda ten spin glitch. Spin glitch můžete dělat díky tomu, že tady máte teda nově tady tenhle obchod. Chce to trošku trpělivosti a hlavně to chce tu novou animaci. Myslím tu Adidas Sporty. Přesně tak, do Robloxu teďka přidávají nový animace a tahle je asi nejhustější, že můžete dělat salta. Jo, normálně tahle animace stojí 250 robuxů, takže jmenuje se Adidas Sports Animation a když tady dáte pád, tak si můžete všimnout, že normálně tady tenhle týpek saltuje. Skok má jakoby náskok na salto, já nevím, proč to mám takhle rozbitý, ale OK. Každopádně to stojí 250 robuxů. To sice jo, brácho, ale ty určitě víš, jak to udělat zdarma, že jo? No tak to je jasný, jsme přece v Brookhavenu a tady za nic vy fanoušci nemusíte platit, jenom vám stačí mít like na každém videu a zčeknout Junglesův merch. Mikiny, trička, plišáci, boxíky, no úplně všechno na jungles.cz. Takže začneme teda úplnou specialitkou a to je samotný teda pád. 18, 53, 81, 64, 337. Bum! A je to. Asi teďka nevidíte vůbec žádný změny, co? Já jenom vidím to, že jsem zrovna koupil tvůj merch. No to je skvělý, Danglesy. Teď sledujte. Skočím a už normálně saltuju. Paráda. Tohle není skok, ale pád, jo. To znamená, že já mám pořád svůj junglesovský skok, ale třeba tady, jo. Zkusíme to u tohle. Jo, počkej, takže když spadneš z nějaký výšky, tak bys měl začít saltovat. Přesně tak, já nebudu dělat ani skok a dívejte, vidíte to? Normálně jsem spadl, takže tenhle styl pádu potřebujete, abyste mohli udělat ten glitch. No a počkej, brácho, neřekneme fanouškům i ty další kódy. Třeba dívej, na hustou chůzi, ta je pro mě úplně frajerská. 18, 53, 81, 46, 48, 0 a sledujte tohle. Největší frajer jde. Takhle prostě chcete všichni chodit, jak největší frajeři. Sorry hoši, ale od teďka mám tuhle chůzi, protože sorry kámo, tahle drsňácká chůze je fakt hustá. Jo, jako nechci nic říkat, ale to je normálně top 10 z 10 animace. Jo, to teda je, dívej se, jaký jsem frajer, kámo. No, máte tady samozřejmě ještě další věci, jako běh. 18, 53, 81, 33, 604, bum. No a po tady tomhle se samozřejmě teda vrhneme na ty zakázané věci. Každopádně dívejte, jak teďka běhám, jak totální sportovec. Tohle fakt vypadá jak nějaký Usain Bolt normálně. OK. Hele, upřímně nevím, jestli si nezměním animace. Mně se prostě to sporty líbí a vypadá to dost cool. Prostě ten běh vypadá úplně přesně jako já, největší sportovec. Tak to já si svůj ikonický běh asi nechám, ale ta chůze, kámo, tak tu si asi koupím. No, to si myslím. Jakýho teda? Jak jsem slíbil, tak si jdeme pěkně semka a musíte začít skákat přesně mezi tady těma dvěma automatama, aby to fungovalo. Viděli jste to? To byl náznak teda té animace. Vy tady musíte udělat tenhle přesně glitch. A tak, aby se to krásně seklo. No a chvíli to potrvá, ale mělo by to za chvíli fungovat. Oho, viděli jste to? Už to fungovalo. Ty vado, mám to. Danglesy, ono to funguje. Ty vado. OK, dívejte, tohle je o hýbou z myší. Není to vůbec žádná chyba nebo nějaký podvod. Až teďka, když jsem si to teda zoomnul, ale viděli jste, že to normálně funguje. Tady můžete takhle spinovat klidně do nekonečna. Musíte samozřejmě trefit úplně přesně ten automat, nebo prostě se trefit přesně do téhle mezery, ale funguje to. Počkej, ne, dívejte se na to, ono to fakt faká. Ach jo, tohle je teda první glitch. Je to vlastně to, že se seknete takhle mezi ty automaty. No a funguje to fakt parádně. Oho, dívejte se na to. Teďka normálně stojím a tady se takhle krásně točím. Paráda. Máme to dokonce vzdálený. Hustý. Ty vedu, Junglesy, ty jsi to teďka hacknul. Přesně tak. Takže tohle je způsob, jak se normálně glitchnout tady v Brookhavenu, abyste spinovali. Já se teďka odsud nemůžu dostat. Počkej. Tohle máme teda první takovej hustý zakázaný hack. Nedoporučuju to úplně jakoby zkoušet, protože nevím, jestli to není extrémně zakázaný. Ale za mě je to teda totálně cool, kámo. Nemáš tam něco dalšího? No, samozřejmě, že mám. Momentálně máme teda dva druhy bunny hopů, neboli největších skoků tady v Brookhavenu. Já
Já jsem vám ukazoval ten jeden extrémně velký skok. By the way, kdo to nepamatuje? Jo, samozřejmě myslím tady ten s tím hasičákem a basketbalovým míčem, kde nejprve odděláte míč, nakliknete si to, potom si dáte ten míč do ruky a bum a máte tenhle glitcho. Tohle je za mě asi nejlepší super skok, když chcete prostě jumpovat a dělat tyhle brutální triky v Brookhavenu. By the way, za tohle bych si měl zasloužit 3000 lajků minimálně. No a potom samozřejmě tu máme ještě jeden takový superový skok. Au. Jo, a ještě k tomu se takhle nějako dá prostě teleportovat. To už jsem vám ukazoval v minulém videu. No a máme tady ještě druhý skok. Ach jo, já si to pořád nemůžu zvyknout na ten běh. Ukaž, co tady ještě, brácho, máš. Na druhý skok samozřejmě musíte použít svýho parťáka. Je to jednoduchý. Vezmeme si Danglese tady krásně do náručí. Jej, to bude zase to odpojování, ten hekos. Jo, přesně tak, brácho. Au, jda. Je to v pohodě. No, já upřímně úplně nevím, ale zkusíme prostě escape a líbneme to. No a když se samozřejmě znova připojíme, tak už nám tam leží parťák. Dangle, si ležíš tam, že jo? Jo, jsem celý zlámaný. Bude tenhle hek fungovat? No jasně, že bude. Tak a už jenom běžíte, nakliknete si ho znova. Dangle, si já si tě dám na záda. To je důležitý, abyste se ho dali na záda. Tak jo, mám to. Teďka si vezmete prostě tuhle tašku do ruky. Tak vezmete si tuhle tašku do ruky, ale předtím ho dropnete. Ty krapco, ty se mnou teďka děláš salta. Jo, dáte KO, abyste takhle spadli na břicho a teď pomocí tady tohle a mezerníku bychom měli, vidíte to, tohle jsou přesně ty super jumpy, co jsem říkal. Jo, ano, hustý. Jo, mělo by to fungovat, ale teď nás to dokonce buglo. Promiň, já můžu skákat i s tebou. Ježišmarja. Co to? No, každopádně je zajímavý, že teďka Dangles normálně může používat emoty a já vlastně taky všechno, že? To je úplná bitka, kámo. Jo, takže takhle viděli jste prostě ten skok, jo? Můžete takhle udělat ten super jump, ale Dangles tady zase blbne. Já tancuju, brácho, to je všechno. No a samozřejmě, když už máme tady ty koně, tak Danglesy. Vy dvou takhle na koni, to je mega cool. Hele, já bych tě mohl vlastně krýt, ne? Že bychom takhle jeli a takhle mezi tvou korunkou bych střílel. Bom! Jo, tohle je úplně nebezpečná formace. No a nebo si dáme druhýho koníka, ne? Hopla a jedeme s 2 koněma. Jo, koníčci. Tohle je teda šílený. Máme je normálně takhle na stranu, 2 Arturové. No, každopádně jdeme asi k dalším zakázaným věcem, ne, Danglesy? Yes, jo, tady jsme to docela poladili. No, já se resetnu. My jsme normálně odkraglovali Artura. To mě mrzí. Dobrý, Junglesy, co tam teda máš dál, kamaráde? Já si myslím, že bychom měli teďka k zakázaným autům. Nejprve vám ukážu brutální světla. Počkej, brácho, na to musíme postavit ten dědulův barák, že je to tak? Ano, přesně tak. Jestli chcete udělat ten upgrade toho auta, jak jste viděli na začátku, tak můžete si tady dropnout, jaký chcete auto. Já samozřejmě doporučuji nějaký auto s plochým zadkem, třeba tady, jak má Jamie. Hele, to Jamieho auto úplně ne, zkus nějaký jiný, jo? No, já vím, že vy dva si moc nerozumíte. No to je jedno, prostě tady můžeme dropnout fakt jakýkoliv auto. Není nějaký speciální třeba tady, ale dáme klidně tohle. To má docela šikmej zadek. No, to je pravda. Tohle je asi jedno z mých nejoblíbenějších aut, takže Dangle, si nasedni. No, nejprve ukážeme ty světla. Nejprve ukážeme světla a potom hnedka ukážeme to nejhustější turbo, co jste viděli. Musíte vyjet tady nahoru. Počkej, já si vyskočím. Já jdu totiž postavit barák. Tenhle hek samozřejmě zvládnete i sami, ale Dangle jde tady postavit barák. To je dost důležitý. Vy si zatím nachystáte tady auto. Tak, dobrý, Dangle, si můžeš. Přesně tak, fanoušci. A já jenom postavím teda barák, jak jsem říkal dědulu. Je to, Jungle si už se staví. Chvíli to trvá, ale bude to cool. Dobrý, počkáte, až se dědulův teda barák dostaví a teďka pomaličku dojedete semka a musíte se trefit přímo sem, jo, pomalu, tak, dělej, no, mám to, yes, takhle se krásně zasunete, aby to auto bylo vpíchlý přesně tady. Hele, brácho, já se jenom bojím, že když teďka oddělám ten barák, tak ti to odhodí i to auto. No, jo, doporučuji asi v tom autě radši sedět, až budete oddělávat barák, a nebo to uděláme úplně jinak. Teď se jenom rozjedete accessories a dáme si tady klidně tyhle modrý světla, easy, boom, jedno světlo, druhý světlo, ty
kráso, tohle bude cool. A hodíme si tady saltíčka, já sedím v autě, Danglesy. No dobře, brácho, a co teď? No, já nevím, jestli prostě nemám takhle. Počkej, já jsem se odsud chtěl dostat, mě to buglo. Hele, brácho, nevím, jestli ten barák prostě neodstraní. No, tak jako bylo by to lehčí. Odstranil jsem barák. A jsem v pohodě. No, vidíte, že někdy se to nepovede, mě to normálně odstranilo, ty itemy, a mám teďka úplně divnej pohled. Musíme znova. Pro jistotu se s tím autem dostanu takhle normálně ven. Teďka jsem se probugl tady a ještě by to chtělo semkat. Tak, dělej. Jungle, si podaří se ti to, myslíš? Já nevím, když prostě mačkáte háčko, tak byste se měli dostat ven, ale těžko říct. Počkat, možná bych to tady projel, nevycouvám to. Brácho, to asi nedáš, ne? No, já nevím, budu to muset nějak vyzkoušet. Tak jo, už vím, v čem byla chyba. Musíte mít postavený váš vlastní barák, takže když to stavil Dangles, tak mě to vždycky oddělalo accessories, ale teďka... Jo, však jim to ještě ukážeme, až budeme dělat to turbo, ne, brácho? Přesně, sledujte tohle vozidlo. Máte tady teďka tohle světelný nitro a to vám ještě ukážu to hustý turbo. Ty jo, jako tohle si můžete samozřejmě dát i na střechu. Jo, ale na střechu to úplně nedoporučuju, protože to není tak cool jak tohle, když jedete a máte tyhle lasery. Navíc vám to tak nepokazí úplně ten pohled. Ty Lado, Jungle, si ukážeme ještě to turbo. Takže tady máte teda variantu číslo 1, no a jdeme na variantu číslo 2. Napište mi pak do komentářů, která varianta se vám víc líbila. Jungle, si, takže já to postavit nemůžu. Ne, je mi líto, ale musíte to prostě postavit vy sami, co budete dělat tenhle hack, jo. Hodíme si teda znova tady tohle auto a ukážu vám to ještě jednou s těma turbama. Objedeme úplně vlastně celý barák, takhle, a přidáme tam teda ty trysky. Za mě je určitě lepší ten hack číslo 2, ale zase ten hack číslo 1 na veřejným serveru by to byla teda totální sranda. Vezmete zase teda accessories a teďka se mrknete jenom na oheň a tyhle sudy. Přiděláme tady minimálně 4 sudy, no jako mohli bychom to přidat klidně takhle. 1, 2, 3 a ještě 4. Easy. Tak jo, tohle bude ten nejlepší tuning auta, co jste kdy viděli. Tohle bude fakt mega cool. Doufám, že ti to teďka neodstraní to accessories. Já taky doufám. Počkat. Dobrý, vidíte, že to funguje, jo? Není to žádný hack, viděli jste teďka úplně přesně, jak se to dělá a toto, no teda. Ty Mano, brácho, cože? Tohle je teďka tryskový vozidlo. Samozřejmě si můžete ještě přidat upgradey. No ale když ještě dáte teďka rychlost, tak dívejte se na to. Normálně turbo auto. Wow, tak tohle je hustý. Jak jsem říkal, napište mi do komentářů, co se vám víc tady z tohohle líbí, ale za mě určitě tady to tryskový auto. No nic, jdeme dál. Hele, Jungle, si všiml si, že teďka běháme dost podobně? Máš jako pravdu, no. No jo, protože jsme bráchové. Co je dalšího? Další zajímavá věc je, že tady byly vždycky na výběr 3 věci a po novém updateu přidali tohle. Máte tady muzeum, restauraci a teďka, protože udělali tam autoshop, tak přidali empty for roleplay. To znamená, že tu máte prázdnou místnost a můžete tady dělat vlastně cokoliv. To je dost cool, kámo, takže si tady můžeme klidně udělat nějaký vlastní obchod, ne? Právě, anebo tady můžeme klidně ubytovat bezdomovce. Úplně vlastně co chcete. Proč zrovna bezďáky? Já nevím, tak jako je tady vlastně shelter pro bezdomovce, tak to asi nemá smysl. Ale můžete tady udělat fakt jako cokoliv. Danglesy? No já si myslím, že tohle by byl dobrý klecový obchod. Kde si myslíš, že jako kupuju klece pro Luigiho? Ach jo, jdeme radši dál. Dangles by zase zabíral normálně Luigiho do klece. Já se ani nedivím. Ještě, než vám ukážu tu tajnou stříkací zbraň, tak bychom se měli určitě podívat na věci, které se hodí na schovku. Počkej, jako nějaký tajný kódíky, brácho, to k to beru. No, asi nějak tak, Danglesy. 17 63 43 11 419. Bum. A jste taková zítka, ale pozor, pozor, to není všechno. Když si dáte normál postoj, tak jste vlastně úplně zeď a třeba tamhle úplně krásně splynete s prostředím. Takže jestli chcete být takováhle zítka na schovku, tak se to rozhodně hodí. Dangles totiž plánuje schovky. Jo, s fanouškama zase, bude to hrozná sranda. No dívejte, takže tady aspoň trošku splynete s prostředím. No a nejvíc splynete s prostředím asi tady. Kdybyste náhodou někdy hráli schovku přímo tady, tak se podívejte, že ta zeď je dost podobná. Jako já bych si to upřímně skoro nevšiml, kdyby se někdo postavil prostě třeba takhle. Jo, tady by byla takhle zítka, já bych to tam prostě neviděl. Není to úplně stejný, ale vidíte snad sami. Teď já. 18, 14, 98, 79, 6, 7, 3. Mr. Gaučing. Co? Danglesy, ty jsi jako fakt normálně křeslo? Jo, úplně pěkný zelený křeslo. Ty jo, tak tohle je ale mega dobrý.
dobrý, tohle je mega dobrý, tady ze sebe uděláte fakt takovýhle vtipný křesílko. No, jsou to samozřejmě itemy na schovku a poslední item, 17, 66, 49, 77, 9, 6, 2, bum, tenhle hustý automat, jo, taky docela neviditelný, můžete tady dokonce strkat prachy. Za mě je nejlepší ten gauč, ten je mega vtipnej. Jo, já bych se na něj nejradši takhle posadil, ale OK. Jdeme teďka, ale teda na ten podivnej hasící přístroj. To jsem, brácho, zvědavej, co tam najdeš. No, bude to hustý. Asi si pamatujete ještě před chvílí, jak jsem vám ukazoval takovej ten trik s hasícím autem. Dejte si schválně takhle hasící auto. Teďka najďte úplně stejně, jak když jste najížděli teda na ten skok. Jungle si, to je první varianta. Jo, tohle je první varianta toho stříkacího děla. Teď si jenom naklikněte barák, vezměte si tady tenhle hasící přístroj a postavte barák. Co se stane? Stane se to, že máte najednou v ruce tohle stříkací dělo a můžete s ním chodit jak chcete. Jediný co nevím, tak když si to prostě jakoby skryjete tu věc, tak vám to zmizí v ruce. Ale to dělo vypadá fakt skvěle. Danglesy, moje přenosný stříkací dělo. Stříkej to na mě. No tak promiň, Danglesy, paráda. Tohle mně přijde jako nejlepší hack. Hele, máš ještě teda nějak upgradeovaný? No jasně, že mám, sledujte tohle. Postavíte si teďka takovej ten úplně nejnovější z nejnovějších baráků a to je tohle. Teďka pozor, jo, dejte si nějakou zbraň a to je tahle pistol. Počkej, to je jako teda ten upgradeovaný stříkací a střílecí hasičák. Přesně tak, teďka si jenom změňte nějakou barvu, jo, já preferuju třeba červenou, aby to šlo dobře vidět, tak, a teď sledujte, otevřít, vezmete si tady tenhle speciální hasičák, teďka vlastně jenom byste to takhle měli probugnout, jo, mám to, prostě jenom berte tu zbraň a tady ten hasičák a dívejte, co se stane. Normálně to stříká a střílí dohromady. Teďka odstranit barák a je to tady. Normálně střílející a stříkací zbraň, jo. Když budu držet střílení, tak stříkám vodu a když jenom klikám, tak střílím. Tohle je nejlepší zbraň, co jsem kdy viděl. Počkej, takže si jako můžeš vybrat, jestli to bude stříkat nebo střílet. Jo, dívej, stříkám, střílím. Já střílím, stříkám a zase střílím. Tohle je nejlepší zbraň. Každopádně, když tu zbraň zase skryju, tak už máme jenom bouchačku. Jo, ty tvoje hacky, to teda, brácho, stojí za to. Úplně poslední věc, jak trolit lidi na veřejném serveru, je tahle. Tak, dívejte se na to, jo. Máte tady bagr a teďka, když si dáte do accessories nějakou sedačku, je to vlastně úplně jedno jaká, ale já doporučuji tuhle lavičku. Tak, dívejte se na to. Bum. Nejlepší, když to jakoby dáte na rovnou, což je docela těžký, ale musí se nám to podařit. Jungle si to jako musí dát přímo na tu radlici. No, jako docela by se to hodilo. A tak, to je jedno. Myslím si, že to bude stačit. Tak, Danglesy, a pojď. Jak to myslíš? Co? Haha, takhle můžete normálně trolit lidi. Počkej, co to děláš? Tak, a měj se. Au. Normálně na veřejném serveru takhle teda můžete nabírat lidi, jak se vám zachce. Stačí je prostě takhle přesně trefit. Abyste mi samozřejmě věřili, že to funguje na veřejném serveru, tak jsem se připojil na nějaký veřejný. Počkej, tady zrovna někdo stojí. Tak, on se někam portnul. Ach jo, budeme muset teďka najít prostě někoho, a aby jsme to prostě zkusili, jestli takhle jdou trolit lidi. Já můžu takhle hrábnout dokonce do baráku. Dívejte, jo. Tak, já jsem jí skoro vzal normálně tady nějakou holku v baráku. To si tady na ní pěkně počkáme, jo. Počkáme si tady na ní. Dělej. Tak, ještě jednou, prosím. Potřebuji vzít, dělej. Vemí. Jo, máme jí. Normálně jsem jí vzal. Dívejte se na to, můžeme jí takhle trolit. Ono jí to dokonce přesunulo a mě to rozbilo tu radlici. Tohle je sice jiný ježdění na motorce po zadním kole, ale za zmínku to rozhodně stojí. Tak jo, já si sednu na motorku, teď za mnou přijde parťák, třeba Dangles. Jo, já jsem přijel tady na skateu. No a měl by si mě teďka požádat o to, aby si mi vlezl na záda. Chápu, no dobře, tak počkej. A nebo počkejte, já vlastně musím vzít tebe. Tak jo, poslal jsem mu teďka samozřejmě message, aby mě vlezl na záda. Tak, dobrý. A momentálně jedeme teda na motorce a uvidíme, jestli to bude fungovat. Jungle si tak já si zkusím portnout do nějakého baráku, ne? Jo, přesně tak. Dangles teďka jediný, co udělá, je, že tady musí postavit barák. Doufám, že nás to teleportuje. Počkat, já to nevidím. Jungle si, ale já to vidím. A sakra, takže jsme obráceně. Musíme znova. A teď to bude fungovat? No, teď to uvidím já. Dobrý, prohodili jsme se jenom s Danglesem, protože vy musíte být nahoře, abyste to viděli. A teďka se portnu třeba semka. Bum! A je to tady. Dívejte se na to. Normálně s Danglesem jezdíme po zadním kole. Tohle samozřejmě není ten hack, který jsem myslel, ale tohle je taková první variace. Dívejte se na to. Počkat, dobrý. A už se Dangles teda pohnul, no, ale paráda. Já si ale myslím, že tohle z vás zná určitě jako
hodně lidí. Každopádně jdeme teda na ježdění po zadním. Ještě než se k tomu dostaneme, tak vás musím naučit jeden teda, ale takový základní hack. Počkat, ale jestli myslíš ten hack, tak na to asi budeme potřebovat víc lidí, ne? Jo, je to tak, ach jo, tak já teda zavolám Junglesový mámě, protože tohle je fakt důležitý. No tak mami, dělej. A co je Jungli? Hele mami, potřebuju tvoji pomoc. Chci si totiž na záda hodit 3 nebo 4 lidi a ten hack je docela zajímavý. Tak to jsem za chvíli tam. Teďka už teda jenom Jungle si počkat. Zatím to zkusíme tady ve dvou. No jak to funguje? No, je to vlastně jednoduchý. Já prostě kliknu na Junglese a řeknu mu, že si ho chci dát třeba na ramena, tak. Dobře. No, ty to teďka přijmeš a jediný co, tak musíš dát escape a odhlásit se z Robloxu. Dobře, jak já se odhlásím. Ale ne ty Junglesy, já se musím odhlásit. Tak jo, teď to lívneme, bum. Tak jo, odpojili jsme se, já se znova teda přihlašuju na Brookhaven a pojďte se podívat, co se stalo. Tohle je samozřejmě důležitý proto, aby jsme mohli jezdit po tom zadním kole. Takže vás musím naučit tuhle vychytávku. Junglesy? Junglesy, já jsem tady nějaký přimontovaný. Ježišmarja. No dobrý, Dungles teďka sedí úplně divně, protože já jsem se odhlásil a on zůstal v té stejné pozici, jenom spadl, tak já ho zkusím prostě nabrat znova. Teďka jediný co, tak na něj znova klikněte a nedávejte ale na ramena, ale třeba toto, musíte dát jinou pozici. Bum. Co brácho? Jo, dobrý. Teďka, když ho budete chtít ale schodit, jo, prostě jsem se ho snažil oddělat, tak dívejte, co se stalo. Co brácho? Máme tady šílený spojení, takže normálně si ho hodíte na záda a potom to jenom odfajfkujete a dívejte na to. Chodím totálně po boku a Dungles je na mě pěkně přilepený. A co teďka? Jsme pěkně v háji, ne? No právě že ne, tohle je základ, jak jezdit na motorce po zadním. A teďka potřebujeme Junglesovou mámu, protože tady je ještě vychytávka, že můžete nosit víc lidí zároveň. A Jungli, můžeš mi vysvětlit, co se děje? No, ale mami, tomu by si stejně nevěřila. Já teďka nevím, jestli mám připnout třeba mámu hnedka, já to zkusím, pošlu ti, že máš jít na záda. No dobře, já to přijmu, a co to? Dívejte se na to. A teďka normálně máma, jo, je to tak, nosím tady 3 lidi zároveň. A dá se samozřejmě víc, jo, ale tuhle variaci můžete v klidu udělat, když se samozřejmě budete držet toho návodu. To si děláš srandu. Ty ono, to je paráda. No mami, ale teďka slez, protože my ve dvou můžeme udělat superovou věc. Ach jo, dobře. Takže potřebujete, abyste byli 2 lidi, nebo prostě 2 účty. No a jediný co, tak byste tady měli portnout nějakou motorku. Doporučuju tuhle VIP motorku, tuhle policejní, protože ta nejlíp jezdí po zadním kole. Ach jo, dělej, tak. Dobrý, máme to? Co to, brácho? Přesně tak, haha. No a momentálně jezdíme po zadním kole. Ty kráso, brácho, to je paráda. Jo, to teda je. Takhle se jezdí po zadním kole a je to totálně cool. A brácho, já to ovládám. Počkat, cože? Ta druhá postava to teda ovládá. Jednou postavou jezdíte, já teda můžu jít dopředu a Dungles to ovládá. Brácho, dívej, zatočím doprava. Takže ten nahoře normálně zatáčí. Takže jestli chcete jezdit ve dvou, tak tohle je superový nápad. Tohle je fakt paráda. Já teda nevím, ale tohle si zaslouží minimálně 4000 lajků, protože to je fakt banger. Brácho, dívej, jaký jdeme. Ty dívejte, bum, jedeme po zadním kole. Zkus teďka nabrat mámu. A jo, to je pravda. Si skočíme a zajímá mě, jestli s náma může tady máma. Jestli se dá jet ve 3 lidech na motorce. Tak, je to docela jakoby souhra, ale dá se to, protože já jedu prostě jenom dopředu. Bum, jedeme po zadním kole. Jungli, co mám dělat? No já nevím, mami, počkej. Já zkusím seskočit. Tak jo, a teďka tě naberu. Dobrý, mám to. Paráda. A teď mě zajímá, jestli můžu jít znova na motorku a pojedeme po zadním. Ida, to nevypadá. Počkej. To možná bude fungovat. Fakt, že jo? Dívejte se na to. My normálně ve 3 lidech jedeme na motorce. Ty hlado, a co můžu dělat já? Já to neovládám. Ne, to ovládám já, ale je to paráda. Ty krásu, dívejte se na to. Normálně celá rodina Junglesových, kromě táty samozřejmě, tady řídí motorku a je to fakt paráda. Ty hlado, parádička. Jo, tak tohle je teda skvělý. Tohle je samozřejmě jeden z těch hacků, který jsem vám už dlouho chtěl ukázat. Dobrý. Co kdybyste ze mě už třeba slezli? To je hrozná sranda. Teďka mě zajímá jedna věc. Co se stane, když skočím tamhle na ten skokánek? Počkat, aby se nám něco nestalo. No právě, mě zajímá, co se stane. Tak. Dobře, brácho, já ti tam nasměruju. Tak, jedeme přímo tam a zkusíme ten hackos. Měli bychom dojet co nejdál. Tak dobrý. Wow, tak, počkej. Nevím úplně přímě, jak se tam dostat. Jdete totiž strašně pomalu a stěžka. Jo, ještě mě to normálně odhodilo. Ale dobrý, to zvládneme, brácho, já totiž chodím taky.
lidi. Co, to chodíme jako ve dvou? Tak jo, držte si klobouky, nevím, jestli nás to vůbec odpálí, ale... Ježíš, to nejde. Dobrý, dostali jsme se tam. Cože? Teďka ve 3 lidech skáčeme. Paráda. Já bych chtěl třeba jako zmáčknout hurt, ale myslím, že to nebude fungovat, protože je tady máma, ne? Hurt, to nefunguje. Počkej, já si skočím. Máma odletěla a teďka, my jsme si lehli. Co to? My normálně ve 2 letíme. Jejda. Paráda, ne? Jo, totální paráda. Já si tam jumpuju. Takže normálně si můžete takhle v klidu lehnout a ještě rychleji se pohybujete. Brácha, dívej, jak spolu hezky odpočíváme. Co to? Počkej. Dobrý, no, tak nás to takhle pěkně odhodilo. Teďka jenom teda se budu muset resetnout, jinak nevím, jak bych se tak tohle šílenství dostal. V tohle bychom teda měli za mě brutální hack, ale teďka vám ukážu, jak můžete jakýkoliv nábytek vznášet ve vzduchu. Počkej, brácho, tak to mě ale taky zajímá. To uděláme jak? No, budeme se muset teleportovat, nebo prostě dostat někam, kde se dá portnout loď. Tak to není problém, dobře, jdeme na to. Takže, úkolem je portnout třeba tady tu loď a Dangle si naskoč. Dobře, už jdu za tebou, tak jo, co je úkolem? No, teďka popojedeme a výhodou je, že tahle loď je braná jak normální zem, takže prostě můžete vyskočit a semka naházet nějaký věci, co chcete. Vezmeme tady props a postavíme cokoliv nás napadne. Mně napadá třeba tady toto, jo, tenhle stůl. Tyjo, dívejte se na to. Já jsem teďka tady klikl a přidal jsem nějaký nábytek. Já nevím jak to, ale normálně jsem to semka přidal. Počkej, Danglesy, zkusíme tady na nějaký tady taky. Tady se normálně může připnout ten nábytek. Super, přidáme ještě něco. No a potom jenom s tou lodí odjedeme a bude tam normálně vznášející se nábytek. Já bych tady určitě přidal ještě gauč, jestli ho tady můžeme nějak přidělat. To by bylo superový. Co tady? Ano, tak. Jo, dobrý, máme tady gauč a chci jenom nějak... teď jsem to udělal z jiné strany. Dobrý, tady budeme mít gauč a tamhle. Jo, já tady mám ty židle, super. No nic, úkol je jasný. Naklikali jsme to tam, Danglesy. No a teď máme jako odjet. Přesně tak, dívejte na to. Normálně popojedete tou lodí. A teďka tady máte vznášející se nábytek. No to je paráda, brácho. Ale jak se chceš do té výšky dostat? No tak máme třeba žebřík, ne? Spojíme teďka s Danglesem žebříky. To je další věc, jak se můžete dostat hodně vysoko. Takže bum, žebřík. Danglesy, pojď mi. Já jsem tam vyskočil. Ukaž, brácho. A jo. Takže kdyby třeba někdo chtěl snídat takhle ve vzduchu, tak není problém. Přeskočíte si na druhou židli, pohoda. Tyjo, brácho, a ten gauč je taky dobrý. Jo, na gauč se dostanete jednoduše. Doufám, že to jde taky takhle. Tyjo, Danglesy, tohle asi nejde. Jo, na tohle potřebuje ještě tvoji pomoc. No dobrý, máš to tam. Tak a hop, dobrý. Tohle je aspoň chill. Ve vzduchu si tady sedím na gauči. Ukaž to chci taky vyzkoušet, počkej, já tam vylezu. Wow, brácho, ještě by to chtělo televizi. Ale Danglesy, televize, celý výhled tady na Brookhaven. Každopádně tohle je samozřejmě další hack, no ale u toho nekončíme. Teďka se pěkně resetnu a pokračujeme. By the way, máme tady takovou jako jednu mini schovku, jo. Kdybyste třeba s kámočema hráli schovku, tak doporučuji se schovat tady, jo. Restaurace a tady se normálně dá probugnout. Tak, jo, přesně takhle. Normálně tady z tohohle, z téhle digestoře vyskočíte nahoru a jste tady. Já vůbec nevím, co je to za místnost, ale tady, počkej, zmenšíme se. Tak, dám si tu nejmenší velikost, protože tady je nějaká skrytá místnost a je dost teda divná. Co tu jako je, tady můžete probíhat, dá se jít ještě na druhou stranu, doleva. To už nejde, takže jenom tady ta místnost, ale co to je, tady by vás nikdy nikdo nenašel. Prostě parádní schovka v téhle restauraci a to jsem si myslel, že tahle restaurace je teda pěkně marná. A dívejte se na to. Není nějaký způsob, jak prankovat lidi? Mami, na prankování lidí mám super věci a taky bych vám chtěl ukázat lítací košík. Prostě a jednoduše věc, kterou můžete lítat. To? Jako zdarma se tady dá nějak lítat bez heku? Jo, docela prostě jako jednoduše, ale nejprve. Tak, mami. A sakra, to vás bude. Tohle je samozřejmě klasický způsob, jak odpalovat lidi. Mami, měj se. Dívejte se na ní. Ona normálně odletěla. Kde je? Já jsem odletěla pryč. Počkej, to ji odpalilo někde úplně z mapy. Kde jako sakra je? Ona letí někde tamhle až úplně dopryč. Jo, tohle je fakt superový nápad, jak někoho odpálit. No a teďka se jenom prostě bum, zazhodíte semka. Co to? Jak jsi to udělal? Tohle jsou prostě skvělý hacky. Tohle je lítání bez koši. Cože? Ale nic, mami. Jo, počkat. Když tady vyskočíte normálně jenom s tou jednou postavou, tak vás to taky takhle odpálí. To je docela sranda.
No paráda, mami, ale teďka si zkus lehnout, jejda. Teď jsem si rozbila čumák, ty šmejde. No a co mám udělat, lehnout si, dobře. Tak, nabereme mámu, jak leží, do košíku. A džungli to nejde. No, to je pravda, ach jo. Uděláme to opačně, mami, naber ty mě a přitom si lehni. No dobrý, mám to. Tak a teďka jenom prostě dojeď přímo k tomu skokánku a tohle by měl být vylepšený lítací košík. Jo, ano, jdu na to, bum. Ty vado, oh je, tak tohle je paráda. No dobrý, ale dá se normálně vyletět úplně někam do vzduchu, jako mimo Brookhaven. Wow, ty vado, to jsou jumpy. A mami, no dobře, uděláme to opačně, teďka si lehnu já. No a uděláme mamě lítací košík, pojď mami. Dobře teda, to jsem zvědavá. Tak, bum! Ach jo, to je zase úplná rotace, ale normálně vás to může vyhodit přímo až do vzduchu. Zatím to teda moc nejde, džungli. A vůbec jsem si toho mami nevšiml. Ale možná je lepší, když si sedne semka, protože teďka můžete lehce tak, bum! Proč to pořází ty rotace? Tak, tohle jsem přesně chtěl, jo? Můžete takhle letět přímo, totální košíkový katapult, bum! Jo, to jsme se dostali docela rychle semka, víc. No právě, mami. Počkej, tak. Čau, já jedu dolů. Au. Tohle je samozřejmě další věc. Můžete tady lidi posílat takhle z kopečka s kluzavkou. Ty vado, tamhle jsme to dělali. Ten lítací nábytek. Každopádně pro dnešek je to všechno. Nezapomeňte lajkovat a kupujte si Jungle Soup merch a jungles.cz.